Zlatý poklad ukrytý v trezoru Hergot náhle zmizel. Hello, Mr. Reiner. Hello, Donovan. A kariéra světoznámého profesionála. Tak jsem si myslel, že kasaři vymřeli a podívejme se. Je v ohrožení. Kde jsou ty dolary? Sakra, nespí, když tě chci praštit. Tady se nedá pracovat. Muž z Londýna. V pondělí ve 20.20 na Joy Family.